Pražský fotbalový svaz v letošním roce uspořádal už 9. ročník dětského fotbalového poháru. Tento projekt patří mezi největší projekty Pražského fotbalového svazu. Je určený pro žáky prvních a druhých tříd základních škol. Ten projekt je určitě pozitivní v tom, že děti, které jsou ve školách a mnohdy nesportují ve sportovních klubech, si mohou ten sport vyzkoušet. Pro ty děti je to, myslím, veliký zážitek, jednak to, že některé mají první kontakt vlastně s fotbalem a s takovým turnajem, a my bychom chtěli, aby ten první kontakt, ten prožitek měli, řeknu, tak silný, aby možná přišli mezi nás a rozšířili naše fotbalové řady a stali se z nich fotbalisti nebo potažmo fotbalistky, protože ten pohár je určený i pro dívky. Nás těší veliký zájem ze strany škol a žáků, že každý rok se nám podaří překonávat počet účastníků. Dneska ty děti ten sport nemají úplně tak v sobě, nebo nemají ty možnosti třeba individuálně vlastně sportovat, jako to bylo třeba za naší generace, a tak je prostě potřeba jim tu šanci dávat a oni potom si k tomu sportu ten vztah vytvoří. Nejen od dětí, ale od rodičů ve škole, všichni jsou z toho nadšený, rodiče jezdí fandit. Na příští týden na finále už máme objednaný mikrobus a když vyhrajeme, možná bude otevřená střecha. No. Moc se mi to tu líbí. Hlavně ta hala, ta organizace je super, že vlastně na nic nečekáme, je to hezky rozlosovaný, takže určitě přijdeme zás. Děti jsou nadšený, vlastně přihlásilo se nám 30 dětí, že by chtělo hrát, takže teoreticky bychom dokázali poskládat 3 týmy. Jo, hodně jsem se těšil. Těšili jsme se a hlavně já, protože jsem ani nečekala, že postoupíme. Holčička malá říkala, starší brácha mě trénoval, protože jdu poprvé na turnaj a tak dále. Byli z toho nadšený, opravdu. No, líbí se mi to hodně, hlavně to, že můžu být tady ze třídou. Já jsem dal jenom jeden gol, ale výkony spoluhráčů byly výborný a moje nevím. Moje asi taky. My jsme si říkali, že to musíme vyhrát a dostaneme pohár. A teď hraje finále a s klukama se nám daří dobře. Tak já jsem samozřejmě takový turnaj měl moc rád. Rád jsem se vždycky účastnil a rád jsem vyhrával. Nejdůležitější je, že se hejbou, jsou s kamarádama a vlastně, že si to tady můžou užít. Letos mám i trošku víc času sledovat, co se na tom hřišti vlastně děje, a jsem hodně překvapený. Ta úroveň vlastně toho fotbalu je hrozně sympatická, takže kéž by to bylo lepší a lepší každý rok. Já si myslím, že patrný bylo hlavně obrovské nasazení a takové to zaujetí vlastně do té hry ode všech těch dětí, a to si myslím, že je cíl.